Prezident ale nepomohl jen Karlu Baštovi, udělal totiž ještě dalších osm milostí. Se zavražděnou Anou Janatkovou se dnes lidé loučili v kostele svaté Terezie od dítěte Ježíše v pražských kobylisích. Před malou chvílí tam skončila zádušnímše, vše, kterou sledovala i kolegyně Marketa Šenkířová. Protestní akce lékařů Děkujeme, odcházíme má nečekanou tečku. Pražská Vinohradská nemocnice nově nabídla šéfovi lékaři. Zaspěknutí násilné menšiny, která chce například se zvenčí destabilizovat Sýrii.